tomhle tom. Já si myslím, že to je celkový posun naší země k takovému ostřejšímu vzájemnému chování a to zhrubnutí, ale jaká slova se najednou smí používat ve škole, žákům či učitelům, v televizi, vůči redaktorům nebo mezi svou navzájem. Já si nejsem jist, že to vymysleli ti politici. To je celkový nepříjemný, nešťastný, nedobrý posun atmosféry v celé naší zemi a ty politici jsou původním jevem tohle toho. Takže znovu opakuju, nemyslím si, že jsou oni těmi hybateli, těch politici. Nevím, jestli se vám to zdá jinak. Takhle člověk musí nepřetržitě pracovat na dvou stavech, jako ta Korabelníková, prostě, že musí i mluvit a ještě i podepisovat. Tak máte ještě někdo otázku na pana prezidenta? Vladimír, díváš se? Tak, pane prezidente, na váš názor nebo pohled na zrůstající extremismus v naší společnosti, a zejména teda mezi to mládeží, protože tady to vidíme, to, co bylo nebyli dřív, tady tak ty projevy se to zvyšují a co s tím, protože člověk je média, že tam se něco uděje, média to třeba upraví nějak jinak nebo dělají to větší, než je skutečnost, tak pak tady my normální lidi nebo ty, co běží, posloucháme televizi a tis, tak máme s tím problém si orientovat. Tak já bych se teda musím vám říci, že abych si nekazil život a nekazil náladu, tak já bych se nikdy neodvážil dívat se na televizi. Já jsem ještě nikdy v životě neviděl televizní noviny, televizní zprávy, že bych se musel zbláznit, že bych měl pocit, že mám rychle telefonovat a říkat, že to tak vůbec nebylo, že jsem na té akci seděl a bylo to úplně jinak. Tak já bych se opravdu neodvážil podívat se na televizní zpravodajství, určitě bych se neodvážil podívat na televizi večer, to už přežiju do toho rána, přečtu si to ráno v novinách, protože ty noviny můžete otevřít zase zavřete, ale jak sedíte před té televizi a pokud člověk chce někdy spát, tak jedinou možnost je, aby se na tu televizi nikdy nepodíval, takže jestli se tím necháte tolik zvykávat a ovlivňovat, je to smutné, je to špatné. Tak ale to není naše vina, co se necháváme. Já myslím, že to taky o tom, co ta média nabízejí a jaký obrázek dávají. Samozřejmě tady, kdyby pana prezidenta Bedrásovi pokousal pes, nebo někdo spadl, tak to jako v televizi bude. Ta televize nedává dobrý příklady. To, co jste říkal vy o tom extremismu, v té televizi prostě jako ty dobrý příklady nemají šanci vůbec o nich informovat, protože nejsou pro média, nejsou zajímavé. Proto my jezdíme s panem prezidentem, aby jsme se taky nadechli a aby od vás jsme trochu toho optimismu načerpali, že ten svět a ta realita je daleko lepší a daleko optimističtější, než ta virtuální se nám snaží říkat. Takže děkujeme všem novinářům i fotografům, kteří tady jsou a nějakou dobrou zprávu do těch novin dají. Tak oni stejně čekají jenom na to, až se zaškrábe člověk takhle za uchem, aby ta fotka byla druhý na těch novinách. Zatímco mají vyfocených 20 fotek normálních a oni čekají celou dobu na tu jednu. No. To my víme, ale přesto tomu podléháme, nemá člověk šanci se ani takto korigovat, ani kontrolovat a hlavně nechce. Co pak u nás existuje beztrestnost a zodpovědnost? To je další věc. To říkáte správně a já s váma souhlasím. Já si myslím, že i pan prezident by měl trošku být přísnější prostě a všichni, kteří tam jsou, říkat takhle už ne. Jako o tom slušném chování to mě taky... Taky jako fakt je, že lidi se přestávají zdravit a ty základní věci ubývají, ne všude. To asi bude patřit vaší paní tady. No, máme zastupitelka přednáší v tomto.
tomto oboru. Možná jste to viděl i v televizi. Možná by to přestřelo radní kuchyni. Radní kuchyni, kuchyně hemizem zpestřená. No, tak já vám to řeknu takhle. Broučky mám ráda, ale myslím, že do kuchyně si je nepustí. Ale musím pochválit manželku, že před x lety na návštěvně v Jižní Africe. Tak nás dovezli do nějaké domorodé vesnice a jako hlavní specialitu nám dali nějaké sušené brouky a já jsem to nepozřel, ale manželka po ženskou hrdině, aby zachránila reputaci České republiky, tak si do toho jednoho kousla, teda to já ji musím chválit. Ne, já to dopovím. Pane prezidente, přijměte prosím pod nás tento dár, je to pěšetní pastel, je to jediné výrobek, které je vyrobené. Děkuji moc krát. Děkujeme, to je moc hezký pečetní Dámy a pánové, dovolte mi, abych poděkoval panu prezidentovi, panu Klaudové, panu Hejmarovi, panu Vaškové, že si našli čas a navštívili nás tady v naší obci. Při rozloučení před Vlásovskou radnicí již paní Lívie svého manžela nenásledovala, proč to veřejnosti sdělil prezident v Tišnově.